Vítězem voleb do zastupitelstva Zlínského kraje je Křesťansko-demokratická unie, vedená senátorem Jiřím Čunkem, se ziskem 22,97%. Druhé skončilo hnutí ANO, vedené Margitou Balaštíkovou, se ziskem 15,68%. Třetí je ČSSD s lídrem Petrem Navrátilem, které voliči dali 12,46% hlasů. Čtvrté místo patří uskupení STAN se ziskem 11,62%. Jeho tahounem ve volbách byl primátor Zlína Miroslav Adámek. Na dalších místech se umístili Svobodní Iva Valenty, komunisté ODS a Okamurovo hnutí SPD. Ve Zlínském kraji byla nejvyšší volební účast v celé České republice. I přesto k urnám dorazilo pouze 38,5% lidí. Republikový průměr krajských voleb byl přitom 34,57%. O složení koalice a obsazení jednotlivých rezortů se zřejmě rozhodne do začátku příštího týdne, tedy do pondělí 18. října. Prezident Miloš Zeman navštívil v minulém týdnu při své návštěvě Zlínského kraje také Otrokovice. Jako cíl své cesty si vybral střední průmyslovou školu, kde se setkal s jejími zástupci a při besedě odpovídal na otázky tamních studentů. Velmi vřele se ale prezident zajímal také o vyhlášené experimentárium. Kromě běžných expozicí, jako je matematika, fyzika, chemie samozřejmě, tak jsme velmi rádi, že se mu líbil vláček, to znamená náš model železnice, který je od firmy Merkur, a pan prezident zazpomínal na svá mladá léta, kdy se stavebnicí Merkur pracoval. Samozřejmě mohli jsme se pochlubit opět elektronovým mikroskopem, protože jsme jediná střední škola v celé republice, která elektronový mikroskop má a který dokáže zpracovávat a ukazovat velmi krásné fotografie. Slova ředitele školy pak Miloš Zeman shrnul krátce a výstižně. Škola hrou. On to už věděl Komanský, ale tady to skutečně realizují. Naši žáci připravili pro pana prezidenta několik pokusů. Některých pokusů se pan prezident účastnil osobně a úplně v závěru se mu podařilo vyrobit z našich ingrediencí velmi kvalitní krušovická dvanáctka. Tak, dále druhá surovina. Ta bude představovat například chmelový extrakt. No, začíná to být zajímavé. Tak, a teď, jako mávnutím čarovného proutku, neboli pomocí našeho speciálního časového dělového urychlovače, dokončíte pokus tím, že to vylijete do plíku. Dobře. Tak jdeme na to. Vedle zábavných témat se při návštěvě prezidenta hovořilo i o běžných starostech školy a probírala se i zavedená podpora učňovských oborů, například formou stipendií. Já bych doporučoval jak kraji, tak ale podnikatelům, aby poskytovali co nejvíce stipendium učňům, středoškolákům a samozřejmě i vysokoškolákům v technických oborech, případně v přírodovědných oborech. Pokud se najde nějaký smělec, který dá stipendium pro humanitní obory, je to jeho problém.
Charita svaté Anežky v Otrokovicích oslavila na sklonku léta své 25. výročí založení. Celé čtvrtstoletí se lidé z charity starají o potřebné a pomáhají v nejrůznějších sociálních situacích. Charita poskytuje zejména sociální služby a jsme zhruba středně velkou organizací, máme asi 80 zaměstnanců, působíme ve Zlíně a v Otrokovicích, v celém, vlastně ve všech okolních obcích Otrokovic. Služby máme rozdílného druhu, máme služby jak pobytové, tak i služby ambulantní a terénní. Poskytujeme dva azylové domy pro matky s dětmi a pro lidi bezdomová. Dále poskytujeme charitní pečovatelskou službu a další návazné služby pro cílové skupiny, jako jsou lidé bezdomová právě nebo třeba rodiny ohrožené sociálním vyloučením a podobně. Pokud se někdo ocitne v složité sociální situaci, může se na vás obrátit a kam? Samozřejmě nejlepší obrátit se přímo na nás nebo také na sociální pracovníky odboru města. My ty informace poskytneme taky. Sídlo máme na uličce v Otrokovicích a potom také na Baťově, kde je Samaritán, a na Trávníkách, takzvaný Nový domov. A řeknu, že ta spolupráce prostě je bezvadná. Já si hrozně vážím, že je operativní, protože pokud máme něco řešit, tak jsme schopni se okamžitě kontaktovat a sednout si a bez nějakých problémů prostě ty problémy řešit. Takže toto je moc a moc důležité a řeknu otevřeně, že 25 let je takový slibný věk, že je vlastně to lepší, ještě charitu čeká, takže já se na to velice těším.